Tak jo, ahoj. Já teda s dovolením vykopnu ty lightning talky o českých, o lokálních českých DeFi projektech. Takže já jsem Štěpán, nebo Steve z PON, PONXYZ. A stejně tak jako spoustu vás, vlastně mě a mýho co-foundera do tohohle spaceu, nebo vůbec na tu myšlenku založit ten projekt, dovedlo to, že s náma trošku vyjebaly banky. Konkrétně v případě Josefa, mýho co-foundera, tam šlo o to, že on tím, že je docela jako DeFi native, tak v podstatě v tom kryptosvětě měl docela zajímavý incomes. A ta banka se ale na to dívala jako, že hele, to je on-chain, sice seš v podstatě, máš 10x větší cash flow, než to, co bychom potřebovali, aby jsme ti dali jako hypotéku, ale je to jako on-chain, takže vlastně sorry, my to nebereme jako income. U mě to nebylo teda až zas tak drastický, u mě šlo jenom o nějaký snížení credit score, nějakých ratingů bankovních, kvůli tomu, že se jako dotýkám krypta, ale vlastně jsme si říkali, hele, to je jako zvláštní, to je takový první step k takový jako dystopii, že jo? Každý z vás určitě viděl někdy nějaký ten film, kde je spousta lidí, kteří jsou jako hrozně bohatý v tom virtuálním světě, že jo? A pak je ten skip do toho jako fyzického světa a ty lidi prostě žijou v nějaký naprostý chudobě nebo žijou prostě na pokraji jako pomalu života a smrti. A to je za mě naprostý nesmysl v tom ohledu, že to jenom poukazuje na chybějící infrastrukturu mezi těma dvouma světama. A tak jsme se vydali postavit PON, jakožto vlastně ten most mezi tím virtuálním a digitálním světem. Ale to je strašně jako long shot, že jo, to, co jsem teďko představil, tady tu vizi. Takže my samozřejmě jsme si řekli, dobře, a co je ten první krok k tomu, co je ten první jako dílek v té skládačce? A jako první nám vlastně dával největší smysl postavit landing platformu, která je ale postavená na principech peer-to-peer. Jestli si vzpomenete, tak jako peer-to-peer spousta těch landingových platform začínala úplně na začátku DeFi, ale postupně jako spousta věcí iterovala k tomu půlovému modelu, což dávalo smysl, protože ten primární cíl tenkrát bylo co nejvíc optimalizovat likviditu. A proto peer-to-peer model tenkrát fungovat moc nemohl. Dneska už je to ta situace mnohem lepší, takže jsme se rozhodli jít tou cestou peer-to-peer lendingem. Já nejlepší, co už asi můžu udělat pro vás, abych vám to nějakým způsobem přiblížil, co to vlastně umí, je, že to srovnám s tím půlovým modelem, třeba s AV nebo s Compoundem, což jsou projekty, které určitě všichni z vás znají. Oproti takovému třeba Compoundu u nás můžete použít prakticky cokoliv nebo jakýkoliv DeFi asset jako kolaterál, jako zástavu pro ten úvěr. To znamená, typicky v poslední době to byly NFTčka, strašně žhavý téma, ale samozřejmě můžete použít i jakýkoliv ERC tokeny a je úplně jedno, jak exotický asset to vlastně je, protože ten protokol to pojme, ten protokol vám to umožní použít jako zástavu pro ten úvěr. Takže flexibilita v tom druhu kolaterálu je jedna z těch výhod peer-to-peer modelu. A druhá obrovská výhoda je, že ten úvěr je stabilní, protože vy, když si vezmete úvěr na nějakém půlu, tak vám hrozí to, že se může ta úroková míra nějakým způsobem hejbat. Hrozí vám prostě likvidace, protože ta hodnota toho kolaterálu klesne a prostě vás ten protokol automaticky zlikviduje. U toho peer-to-peer modelu vy si vlastně zafixujete, aspoň v tom našem provedení, vy si zafixujete ty podmínky toho úvěru a vlastně víte, že třeba těch příštích 90 dní vy budete mít konstantní úrokovou míru, vy víte přesně, kdy jakoby dojde k expiraci toho úvěru a do té doby, než dojde k té expiraci, tak vlastně vůbec neřešíte třeba likvidaci. Takže obzvlášť teď, když trhy jdou docela zásadním způsobem dolů, tak já si myslím, že spoustu lidí začíná doceňovat tady tu stabilitu, že vlastně vy opravdu jako na tu periodu toho úvěru, což může být v současné verzi až 90 dní, do budoucna samozřejmě bude i bez omezení jakoby dílky toho úvěru, tak vy přesně víte, že jako pre-mature se vám s tím nic nestane.
No a tak jestli se chcete nějakým způsobem vlastně zapojit, jestli chcete nějakým způsobem buď ten protokol využít, protože někde třeba farmíte něco nebo byste chtěli ze svých NFTček vytáhnout další likviditu, tak se určitě přijďte přidat k nám na Discord, discord.pon.xyz, tam se sdružuje celá naše komunita, webovka je pon.xyz a pak na všech sociálech, to znamená hlavně na Twitteru, na Instagramu, tak nás najdete jako PonDAO. My budeme moc rádi, když se k nám přidáte, ať už teda jako komunita, ať už jako někdo, kdo ten protokol využije a vlastně, nebo jako někdo, kdo do toho chce třeba přispět, protože máme i spoustu komunitních bounties, ať už na nějaký development, i na HR, i na nějakou pomoc třeba s marketingem a tak dále, tak dále. Takže ještě bych asi mohl zmínit teda, když se bavíme o lokálních DeFi projektech, tak je nás aktuálně asi 20 a s tím, že drtivá většina toho týmu jsme tady Češi, jsme vlastně v Praze nebo v okolí. Pár z nás se pohybuje i někde v zahraničí, máme tam dva Američany aktuálně, ale převážně jsme tady český. Nicméně inkorporovaní jsme ve Švýcarsku kvůli jako právním aspektům, ale teďko budeme zakládat DAO. A to DAO bude mít pravděpodobně separátní entitu, která bude jakoby backnutá tady jako českým SROčkem. Takže to je PON, díky moc.